Čusadě, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než těm dátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Čus, jsem Šovrýka, dneska Šovrýko zase z dalšího Minecraftu a dneska, lidi, jelikož je konečně tady ten Halloween, tak bychom si mohli dát nějakou pořádnou hororovku. A tak jsem se koukal po nějakých určitých mapách a máme tady něco superovýho. Máme tady mapu, která se jmenuje Siren Face a tato mapa je dělaná na způsob Siren Heada, akorát v Minecraftu. Takže lidi, pokud znáte Siren Heada v Minecraftu, tak na 100% dneska se můžete na to těšit, protože dneska tady po nás půjde obří postava, která bude vypadat trošičku jako Enderman, ale bude mít místo hlav obří sirény. A bude to dělat obří, ale obří hluk. A věřte tomu, nebude to pěkný. Takže dneska se na to lidi mrknem, já se na to docela dost těším, takže tohle bude fakt parádní. A pokud se bude videjko líbit, tak určitě nezapomeňte hodit like, když tady budeme tomu nějakých prostě 800 like, bude to fakt parádička. Nezapomeňte taky hodit lidi odběr na ten kanál, když se vám toto videjko bude líbit, budu za to moc rád a hoďte tam určitě i ten zvoneček, protože prostě je to zdarma a YouTube prostě neposílá videjka, tak hoďte si ho tam. Nicméně, jdem se o to vrhnout, dám tady ready. A nice, jsme momentálně tady, Kickstart Generator, find 4 fuel canisters, takže to je naším úkolem, my momentálně tady v této hře musíme najít 4 kanistry benzínu, abychom nahodili tady tohleto auto a mohli odsud odjet. Bohužel, ty kanistry bohužel nevíme, kde momentálně se nacházejí. Tady máme takovouhle mapičku, kde momentálně teda jako by mě zajímalo, kde se teďko nacházíme. My se nacházíme vůbec reálně nevím kde. My máme tady takovýhle krásný kemp, prostě kemp takovouhle krásný baráček, ale nevím reálně, kde by se to teda mohlo nacházet. Jako my, kde se nacházíme. No nevím, možná sawmill, protože... Jo, to by možná bylo ono, protože čuštěna tady jsou jako nějaký pily a takhle. To by možná dávalo logiku, nicméně. My máme dokonce v inventáři nějaký diamant a on je prostě takovýhle krásnej jako opravovací klíč. Což reálně nechápu trošičku, proč to tady teda reálně máme. Do toho auta teda teďko nemůžeme najít, no, vlézt. Protože teda nemáme teda ty kanistry. Russet Hills momentálně, počkej. Russet Hills, to tady nikde není, tak VTF, nicméně mám takový dojem, že my potom s tím autem budeme muset i odjet, jakoby odsud, takže můžeme se do toho asi normálně dát a půjdeme teda momentálně teda hledat to místo, kde teda momentálně se ty kanistry teda někde nacházejí. Tohle to vypadá jako radiostanice, takže možná se nacházíme kousek od té radiostanice, vypadá to na to? Tady máme kanistr první, nice! Interact with the generator to fill using the fuel canister. Ok, tak počkej, tak já tam teda hodím teda ten kanister. A... Proč se šibouchání srdce? Lidi, slyšíte to taky? Vy to možná neslyšíte, možná jsem to trošičku dal méně na hlas, ale... Ok, máme tam první benzín. Já jsem před chvilkou teda slyšel teda jako bouchání srdce, takže já se trošičku bojím teda jak toho, co se teď tady sakra bude dít. Toto opravit taky nemůžu, to do hajzlu. Proč jsem sakra slyšel bouchání srdce? Si trošičku říkám, že tady asi evidentně ten Siren Head už někde bude, ty kráso. Na 100% tady, jestli bude někde za mnou, tak mi to jako, to mě totálně jako vystraší, na 100%. Co máme tady toto? Jo, Russet Hills, to je stále. Jsem trošku čekal, že tady momentálně jako něco tady ještě bude dál, ale evidentně ne. Siren Heade. Já jen doufám, že prostě se tady nikde neobjeví najednou z ničeho nic, jo, protože si jo, tak iha. Tohle to bude podle mě exit. O co, že to bude exit? Že prostě my si máme prostě do toho exitu na 100% nějak jako dát, jo, potom nebo dostat. Ale... Mám takový dojem, že my jsme asi někde ve prostřed. Jako tady tato místo, že je někde ve prostřed, jako té mapy, co jsme tam viděli. Koukneme se ještě v rychlosti na tu mapu. Se takhle koukám furt neustále kolem sebe, protože nikde tady nikoho nevidím, jo. Furt tady nikde nikdo není, takže je to nějaký trošičku creepy teda jako. Welcome Center, jo, to jsme podle mě my. Storage, nebo... Já jsem se, že to Welcome Center, to jsme my podle mě, no.
tak musíme v to doufat, jako. Tak půjdeme teďko doprava. Schválně. Půjdeme doprava, uvidíme, kam se momentálně dostanem. Do jaký nějaký jako zóny zase. A třeba toho Sirenheada i potkáme. To taky jako nejhorší na tom to, že vy nemáte jistotu, že toho Sirenheada vlastně v této minihře potkáte, jako co si budem. A nebo je to taky dělaný tím stylem, že když čím víc máte těch kanistrů, tak tím máte větší šanci, že ho potkáte. Hele, další diamant. Nevím, k čemu ty diamanty jakože jsou, ale budem to prostě získávat, jo, tady nic. Teď se nám to teda otevřít jako nechce, tady to otevření teda jako není, jo. A otevřít to podle mě ani nejde. Tak to řešit nebudem. Půjdeme teda dál. Žádný kanistr tady teda momentáčko není. OK, zatím jako v cajku, jo, zatím žádný problém. Zatím žádný lekance, nic. Sirenhead nikde není. Oh, počkej. Ne. To je jen buglá textura, ty krásy, asi mi to přišlo, jako kdybych tam něco viděl. Zatím nikde nic. Nikde nikdo. Díky bohu. Jdem se kamenou sem tady do tohohle kempu. Prosím, ať je tady další fuel. Nic. Nic tu bohužel není. Hele, počkej, tady máme další mapu. Ale nic se nám tady neukazuje, my jsme podle mě tady toho campsiteu. Jasně, tady jsme byli. Aha, asi tak nějak plus minus vím, kde jako jsme už, no. Ale tady máme další fuel kanister. Zase slyším bouchání srdce. Mně přijde, jak kdyby tyjo, kdykoliv máme ten fuel kanister, tak jako kdyby prostě on věděl, kde jsme. A zase najednou ho neslyším. To bouchání, tak co to je? Zajdeme k tomu bajku. Centrum s ojetými koly. Teda spíš se zničenými koly, jak to tak vypadá. Hele, tady další dva diamanty. Nevím, k čemu teda jsou, jak jsem říkal už předtím. Já už slyším sirénu. Už jsem lidi slyšel sirénu. Ale nevím kde. Slyšel jsem jí. Tohle to není moc dobrý, to není moc dobrý. Já podle mě si myslím, že bude někde tam ten Siren Head. Nebo tady v té minihře Siren Face, no dobře, no. Chápem se. Jako, asi to nebudem lidi hrotit. Nebudem ho úplně totálně nahánět. Já bych ho jako rád sice viděl, toho Siren Heada, jo. Podle mě si fakt myslím, že čím víc těch fuel kanistrů budeme mít, tak tím víc on bude o nás vědět. Na 100% to tak je dělaný, na 100%. Takže, jak to říct, určitě teďko jako až budeme mít třeba ten třetí, tak už on o nás bude vědět ještě daleko víc a už třeba po nás bude ještě víc, jo. Ale nebudem to nějak extra hrotit, jo, nebudem to extra hrotit, já teďko si to hezky donesu teďko k tomu autu. A je možný, že když bude mít prostě úplně totálně naplněný auto, tak instantně po nás půjde. Prostě úplně taky to, jo, kámo, vím, kde seš, a instantně by po nás běžel. Já už to úplně tak vidím, že to tak nakonec dopadne. Počkej, koukneme se dozadu za nás. Vypadá to, že tady nikde není zatím, takže to v cajku. Jo, já se nechci přímo jako úplně otáčet, aby tam najednou zničil nic. A kámo, nazdar, ale to bychom slyšeli sirénu. To jako vím, já si pamatuju, že jsem Siren Heada hrál v Robloxu. Protože, prostě, why not, jsem si to prostě chtěl zahrát. Dobrý, fuel kanister jsme tam teda dali, ještě potřebujeme dva. Tak jsem si to prostě zahrál a ten Siren Head je prostě slyšet třeba tak dobrých, já nevím, 100 bloků od nás, jo. Takže na 100% ten Siren Head prostě jakmile se u nás objeví, tak instantně to slyšíte úplně jak hovado. Hele, fuel kanister. Tentokrát neslyším bouchání srdce. To je vtipný. To je fakt vtipný lidi teda, jako abych se přiznal, že jako momentálně teda vůbec nemůžeme ho žádnýho najít. Jako toho Siren Heada. Já jdu ještě lidi sehnat teda poslední ten kanister. A rovnou instantně to teda potom teda hodíme k tomu autu a teda zkusíme teda odsud jako utéct, no. Ale jako je to teda fakt divný, že teda vůbec se nikde tady jako neukazuje, jo. To je fakt jako divný.
Takže prosím, aby ten kanister byl tady, ale nebojte se lidi, pokud tady je toho Sirenheada dneska jako neuvidíme v této minihře, nebo jako v této mapě, že ho třeba tady prostě nezastihnem, tak si to zahrajeme ještě jednou, jako dneska, abychom ho opravdu našli. A v tom případě, pokud to budeme hrát ještě jednou, tak se pokusím ho přímo najít, že ho prostě tady budu hantit, dokovat ho prostě nenajdem. Takže fuel canister, prosím, tady, ne, nikde tu není, do hajzlu. My se nacházíme kde, u toho kempu tady někde, water sports, jasně. Já ho slyším. Počkej. Kde je? To je z rádia. Slyšíte to? To jde ale z rádia. Proč to jde sakra z rádia? Já jsem si myslel, že to by to mělo být prostě celkově jako z... Jako, že by to mělo být slyšet úplně všude, ne? To je trošku divný, tohle to mi teda přijde. No nicméně teda jako, já jdu teda sehnat teda ten další fuel lidi, jo. Protože... Už chci odtud radši vypadnout. Tady jsem našel zase nějaký další baráček, prosím, ať je tady ten fuel. Jestli ten fuel tady nenajdem, tak jsme v řídí lidi. Zase tady fuel není. Děláte si ze mě srandu? Tak já fakt nevím, kde ten fuel lidi máme hledat, já už jsem byl skoro všude, mě teda aspoň teda tak přijde. Já trošičku jako nevím, ale je mi to trošičku divný, že ten fuel se tady prostě nikde nedá najít. Fakt je to zvláštní. Zkusíme tady teďko ty chajdičky ještě. Prosím, ať je u nich ten fuel. Máme tady maximálně rádio, ale z rádia tentokrát ta sirena vám tady teďko nejde, jo. Tam je zase zabugovaný textury. No, tak to je pěkně špatný, jakože to teda nemůžem najít. A fakt reálně, to je hodně špatný. Potřebuji jeden podělaný fuel a nemůžu ho najít do háje. A ani toho Sirenheada jsme furt ještě nepotkali. Jenom jedinou sirénu jsme prostě slyšeli a to je všechno. Takže si říkám, kde se sakra nachází ten Sirenhead. Nicméně teda hodím teda ten fuel sem. První, nebo jeden. Teda to je vždycky třetí, chápem se. A... My jsme teda nebyli kde ještě? My jsme byli tady v tom Welcome Center, my jsme byli i tady teda nahoře, podle mě ten waterfall, tam jsem teďko byl. Ale v Sawmillu jsme podle mě nahoře nebyli. A tady koukám, že je dokonce ještě nějaký barbecue. Takže bychom možná mohli zkusit ještě barbecue, schválně, já ještě zajdu k rádiu. U rádia teda není slyšet vůbec nic, jo, jestli by třeba tady nahoru zase byl zase ten... Siren head, který se nechce ukázat. Siren face, všechno, chápem se. Je to fakt divný, že se prostě nechce ukázat. Tady máme teda to barbecue, prosím. Fuel. Aha, tak fuel tady teda není. Dobře, ani česce nic není, ani na záchodě teda koukám, asi nic nebude. Dobrý, tak zajdeme teda dozadu na to barbecue, na to nahoru tam ten sawmill, jak jsem teda o něm ještě mluvil. A jinak už teda reálně nevím, kde to teda máme dáčko najít, jo, takže to bude trošičku jako takový trošičku jako na prd. Protože poslední fuel a nemůžu ho vůbec najít a hlavně ani nemůžu toho podělanýho Sirenheada najít. A víte co, jako kdyby já bych to pochopil tím stylem, že prostě kdybych se mu aspoň vyhybal, tak pochopím, že třeba ho jako nenajdem, ale já se mu ani nevyhybám, já ho spíš chci najít a prostě nikde tady není, to je na tom to nejhorší, chápem se. Jako, já bych ho fakt tak rád chtěl vidět, prostě, přece jenom mě Sirenhead jakoby přijde, že to je taková spíš jakože v uvozovkách funny postava teda jako, protože sorry, jenom to dělá jenom rachot kolem vás, že to vlastně dává nějakou sirenu, ale jinak jako nějak mi to nepřijde, nějaká extra hororová postava, takže si prostě říkám, že proč se by to tady sakra nikde jako neukáže, jako mě by to nevadilo, kdyby se tady najednou ukázal, nic. Nějaký radio stanice, teďko tady koukám sem a není tady vůbec nic, takže zase fuel jsem nenašel. Počkej. Slyšel jsem teďko nějaký zvuky zase. Co to zase bylo? Nebo je to tady? Tady jsme přece byli, ale už. Kde máme radio?
Tak já nevím, tohle to už je fakt divný, kde je ten fuel podělaný poslední. Jako mě fakt na féra přijde, že jsme byli úplně kompletně všude, ale prostě ten poslední, jeden poslední fuel nemůžu prostě nikde najít. Takže já reálně teď nevím, co mám dělat. A samozřejmě zase slyším sirénu jenom tady z tohohle rádia. WTF, najednou z ničeho nic se mi objevil fuel kanister v ruce. Můžete mi to sakra vysvětlit? Proč se mi najednou z ničeho nic objevil v ruce? Takový trošku divný mi přijde, jako kdyby takový to, no nemůže ho najít, tak mu ho prostě dáme. What? OK, tak beru to, no, prostě máme poslední fuel kanister, bohužel teda stále jsem teda Siren Heada nenašel. Je to fakt divný. Ale dobře, tak dáme to teda do toho auta a uvidíme, co teď, jo? Co teď? Auto už můžeme použít? Můžeme odjet. OK, takže to je jakože konec hry, jo? Prostě, že jsem našel všechny kanistry a můžu odsud jako zdrhnout, jo? Schválně. Escape through tunnel. A nebo to je možný, že teprve teďko se tady jako objeví? Je to možný? Konečně jsme našli! Super! Super, takže já jsem to tady opravdu dělal celý takhle úplně jak dement. A pak najednou mě tam prostě přijde a BUM! To si děláš legraci, ne? Tak, počkat. Try again. A lidi, já jdu sehnat všechny ty kanistry, naházím to sem a zkusíme to znova. Ok lidi, abych se přiznal, tak trošičku jsem teda podváděl, protože se mi to tady fakt nechtělo hrát do PC zase znova, takže jsem si nagivoval další ty fuely. Takže našel jsem jako reálně jenom jeden, ale nagivoval jsem si další tři, jo, chápem se. Nicméně teďko teda se snažíme utéct teda skrze ten tunel. A teď jsem na to fakt reálně zvědavej, co se sakra bude teda reálně teďko dít, když pojedeme tady tudy a bude tady teďko, takže pomalu. Jo, je tam. Je tam lidi. Takže jako co teď mám jako reálně dělat, abych prostě tudy někomu teda mohl utéct. To mi fakt jako vysvětlete. Já mám tady by the way zároveň takhle jako svítilnu, takže nevím, co s tou svítilnou jako můžu dělat. Hele, o co, on je teďko nade mnou. Jedem! Pěkně. Jak mám sakra utéct, když on tam neustále kempí u toho? Dobře lidi, do třetice, to zkusíme ještě jednou, jo, ale jestli momentálně mi to stále tady nebude chtít prostě tudy jako dostat, tak to uděláme jinak. Vezmeme si game mode a schválně to tam zkusíme profrčet, aby jsme viděli aspoň toho Siren Heada, protože jo, je tady zase, zastavení na nás čeká a prostě kempí, lidi, prostě já jsem si tam k tomu ani nedostal, on mě instantně jako fláknul, dělá se ze mě legraci. To si děláš srandu ze mě, takže jsem se fakt jako lidi teďko naštval. A fakt lidi, reálně já si jdu dát prostě game mode, protože tohoto fakt jako je, tohle fakt divný už. Lidi, on se už objevil tady. Konečně se za celou hru objevil momentálně tady. Takže my konečně můžeme možná projet, děláš si ze mě legraci. Takže konečně Siren Head jde po mně, no za celou hru, no konečně. Vypadá teda jako docela dost creepy teda, abych se přiznal. Fakt jako vypadá creepy, ale nicméně já na něj lidi kašlu. Počkej, ještě si ho prohlídnem. Prohlídnem si lidi aspoň Siren Head za tu celou dobu, jo. Vypadá fakt jakože divně, čuž na ty jeho zobáky tam. To fakt jako divný. Takže lidi, kašlem na něj a prostě jedem odsud. Jestli se teďko odsud budeme moci dostat, tak konečně tu hru nějak jakože dostanem. Boha, jako, já nevím, jestli teď bude kempit, tak to bude fakt jako trapný, když už momentálně byl tam, ale prosím, ať se můžeme odsud dostat a můžeme tu hru dohrát. Není, je tady, to si ze mě děláš srandu? Tak jak tohleto mám sakra udělat, ty kráso? Jak tohleto mám udělat, když byl předtím tam, boha? Zkusíme teda ten game mode, kašlu na to lidi. Dáme si game mode, protože uvidíme, co se stane. Tady je. You lose, no one escapes.
Počkej, já jsem ale escapenul ještě stále, kámo, já jsem furt živej. Stále jsem živej, kámo. A mě by celkem reálně zajímalo, kam se vlastně potom máme jako dostat s tím autem, kdybychom teda přežili, pokud by tady teda jako nekempil. Schválně se jdeme kouknout, jo. Fakt jako sorry, vidíte sami lidi, že to evidentně ani jako nejde dohrát, teda alespoň mi to tak přijde. Možná se máme dostat sem, anebo proč mě přijde, že tady už to prostě není ani udělaný a že to fakt má takhle skončit, že prostě ne, neutečeš. Neutečeš, prostě nikdy mu neutečeš. Mně přijde, že to takhle je dělaný, aby si to prostě tu hru chtěl hrát furt neustále do kolečka a pak tady máš prostě Siren Head, který na tebe tady čeká a nechce tě prostě nechat. Já si fakt myslím, že to takhle je, hej. Myslím si, že to takhle je, protože tahle část mapy mi přijde, že je podobná tam té mapě, co jsme na ní byli. Protože tady tahle část, tak tam je, ten tunel tam je, ale on je zavřený. Na 100% to takhle nějakým stylem bude. Nicméně tady máte lidi Siren Heada v Minecraftu. Bohužel jsme to za celou hru neviděli, až teprve teďko na konci se mi tam teda spavnul. Je to fakt super, že až takhle na konci, wow. Ale bohužel s tím nic teda udělat nemůžem. Takže asi takhle. Já myslím, že tady bychom to mohli dneska ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like a snad jste si užili takovýhle v uvozovkách halloweensky tematické videjko, chápem se. Tak jo, mějte se, zatím. Čus.